Maxičku. Ahoj. Čau, miláčku. Jdeme smutit pánička, pojď. Haló. Dobré ráno. Ježiš, já tě vůbec nevidím. Dobré ráno. Já tě tam vůbec nevidím. To je dobře možná. Tak co, těšíš se? Těším. Jej, Maxiček tě přišel pozdravit. Maxičku, Tome, mám pro tebe super info. Mhm. Dneska mám 2 prčadárky. Prčadárek. A jeden pro tebe. A jeden pro tátu. Masakra. Loni jsme táto vydávali prčadárek, takže pokud budete chtít, tak tady nahoře v informačním boxi si můžete pustit loňský štědrý den. No a dneska, a vůbec nevím, kdy vám to mám dát. Kdy vám to mám dát? Vůbec nevím. Poslední den z našich kalendářů a poslední věc, kterou dneska otvírám, je Harry Potter. A nevím, co vám ukážu, protože jsem to všechno uklidila. Ale můžu vám ukázat, co jsem dělala tady. Harry Potter. Lea tady připravuje bramborový salát. Jež můžete vidět, už toho mám půlku mísy. Jak ti to jde? Právě. Čeká, ale... Takže jsme tě vyrušili. Upřímně je to nejlepší práce dneska. Jak to? Protože je super. Já myslím, že nejlepší práce je rozbalovat dárek. Nejlepší práce je rozdávat dárek. Ha. Tak teď to zahrála dobře. Tak, tady můžete vidět, že Ježíšek už byl a přinesl dárky pro kočičky. A kočičky jsou tamhle, ale pořád nic netuší. Veď Boničku, že nic netušíš? Ani ty, nic netušíte nikdo. Čau, ves! Našeho dalšího štědrého. Jsme tady opět stejně ve stejné době jako loni a jdeme si s Tomem zahrát novou hru, kterou jsem dostala. A to je Harry Potter nezlob se. Takže taková staronová. Taková, ale je nová. A ne, takhle, že to zlomíš. Takhle funguje ta kostka, ona občas nefunguje. Ne, musíš to promáčknout. Ono to právě, že funguje, ono je to rozbitý. Jak to? Takže s tom jste pořádně... A nechcem vzít normální kostku? Ne. Takže tenhle tabla součástí balení. Dobře. Tak to rozbijem a vydáme ji. Hele, a tady jsou nějaké kartičky, proč jsou tam kartičky? No, protože to bude nějaká cesta. Máš to na starost. Dobře, tak jdem na to. Jsi na řadě, nebo já? To. Ty? Hraju. Tak hraj. Česká! Šest, takže čím jdu? Já mám tohle na startu, takže no, musím jenom touhle. Jo. 3, 4, 5, 6. Ještě jednou. Jedna. A jdu tady. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Já jsem tady a Tom je tomhle. Jsem těsně doma, ale... Smutný smajlík. Ale protože ty jsi dostala dvakrát přímo do domečku kartu. Já jsem totiž, vidíte to? Zdrhala před pavoukem, no. Jej. Jsem vítěz. Je trapný, jo? Trapný. Takže já se tady zavřu, protože mamka je dole a... Ječkejte, asi tadyhle můžete vidět moji kopu dárku, kterou mám, letos toho mám fakt hodně. Ještě není úplně jako odpoledne, ale už zase není dopoledne, jenom kolik je třeba 1 hodina nebo tak. A my to u nás děláme tak, že my co máme dárky pro rodinu, ty co nenosí Ježíšek, tak ty si dáváme už před večeří pod stromek. Já se strašně udechávám, že jsem běžela po schodech. No a ta superová věc je, že teďka táta s Tomem odjeli na hřbitov zapálit svíčky, tím pádem já mám možnost všechny ty věci dolů nanosit, aniž by viděli, co tam mám nebo kolik toho nosím a tak dále, že mamka teďka ještě dodělává salát a další věci. Takže já se úplně hrozně moc těším, až tam všechno dám a musela jsem vám to říct. A až tady bude Tom, tak se vám ozve a já mu řeknu, ať se vám ozve, ať vám něco poví. A to je ode mě se všechno, takže vidíme se potom asi už nevím kdy, možná při prčadárcích, já nevím. Ale těším se, až uvidím tátu, co řekne na moje humrový žabky. To je super.
protože to nejsou jen tak obyčejný homer žabky, ale na těch žabkách je homerův zadek. Takže já se těším, až to otevře. Tak jo. Vítáme vás u Tom a Lea speciál Vánoce předem. Leo, co děláš? My bychom vám chtěli představit, co vlastně my jako děláme před Vánocema. Jo. A to je takový, kdy si to dávají do punčoch? V jaký zemi si to dávají? V Americe, v Anglii. No. Ale oni dostávají do punčoch od Santy. A my dostáváme do punčoch? Od sebe. Od sebe. Takže Maxíček začíná první věc. Maxi. Maxíčku, máš helečku novou. Dobře, tak to by byla jedna věc. Pak tady mám Maxíček, helečky číslo dvě, akorát s šantou uvnitř. Dobře, to bude vonit, ne, v tomhle není šanta. Aha, tak Ježíšek si spadl dárek. Tady je šanta. Já si myslím, že obdarovanému je to úplně jedno. Tady je šanta kočičí. To co je hlavně? Myško. On to hlavně chce. Hele, ona přiběhla. Myško, hele, podívej, co mám. Podívej, co mám. Ježíš, no tak to je radosti. Myšička. Dobře, tak tady se zastavíme chvilku. Kdybyste chtěli vidět pana pozorovatele, tak ten je tady takhle kouká, hlídá. Viď? Oni ne. Já už to vydělám. Musíme dát pozor, tam není žádný kus plastu. Tak Maxiček! Maxik! Aha, na to se musí šáhnout. Jezus. Já si myslím, že radost je plno tady u těch dvou. A aby to nebylo málo, šéfe, tak tady máme nějaký mozky. Na to myška slyší, vy? Na to myška slyší. Hele, no, už přišel hlídač. Kdo má hlad? Myško. Voní ti to? Jo, voní. Myško. Myšinko. Bono. Bono, bono. No ten má radost. Hrbáč. No. Takže tohle jsou Vánoce kočičí. Takže tohle jsou Vánoce kočičí. Je čas na první prčadárek. Proč? Proč mám prčadárek? Tak, tady máš tohle prčadárek. Je hezký, ale je vtipný. A teď to ještě před večeří. Dej si. Dej si. Dej si. Tak já se sednu vedle Macina. Macino, poběž, pojď. Pojď. No pořádně. No, tak Maxíček už je unavený. Já můžu to typovat. Já si myslím, že to je něco, co mám na sobě při večeři. Špatně. Aha, co to je? To je popit, Pikachu. Pěknej, co? Jak prčadárek? No, v životě to nevyužiješ. Aha, tak dámy a pánové, v životě nevyužitelný dárek. Ano, tady Pikachu, je pěkně usměvavej. Popit. Takže tohle budeme hrát o Vánocích spolu. To úplně nevím, ale můžeš sám. Dobře, děkuji Ježíškovi za prča Pikachu. Tak. To bylo rozbal dárečka. Prča dárek číslo dvě pro tátu. Táto, jak se ti loni líbil covid dárek? To to je. Já jsem dostal koronavirus. Covid dárek byl fantastický, ale zaplať pánbu se nás nechytil příliš. Vůbec. Dal nám pokoj. Vůbec se nás nechytil. Vůbec, no. Mě nenakazil. Nikoho z naší rodiny. Potěšil jako plyšák. Takhle to se to něco úplně jiného. Že by pan to... No, uvidíme. Že by pan uvidíme. Pantofle, ale nějaký zvláštní. Zvláštní edice. Ježíš. A to je Homerovi pantofle do vody. Homeru zadek, prosím. Homerovi pantofle do vody. A na nohy. Homer se spodňárama. A to musíš nosit, Bobetka. To je celé já. No. Podívej se na tu postavu štíhou krásnou. Poslouchej, to musíš teďka mít tady, ve stromečku na nohách. Tady ze zadu, jo? Jo. První
dárek dnešního dne od Ježíška? Hned takhle já jdu, jako jo. Jo. Já to beru. Zabalená krabice. Tak jedem. Ježíš, já jsem vzala možná něco moc velkého na začátek. No, to je jedno. Tak mám to dát? Ne, rozbal si. Oh, fakt jo, hustý. Tahle ta bedna je hodně hustá. Oh, Prime Collection, hustý. Pane bože, tak to je pecka. To je já ne, to je Ježíšek. Raketa. To je bomba. No, pěknou čepici. Děkuju, mamko. No, děkuju. První ježíškovský dárek. Tohle. Pro slečnu Barbie. Ježíšek říkal, že je pro mě, Ježíš. Nebo teda nevím, jak na to přišel, je tam napsáno jenom Harry Potter, tak nevím, jako, jestli jako pro mě, víš, jako. U nás má rád Harry Potter každý, že jo? No, tak určitě. Harry Potter. To se třpití. A šalní to. Že? No a je to tady. Víš, to je krásný. Výřátka. Je, to jsou zvířátka, hele. O, tam jsou různý. Tam je jednička a dvojka. Hustý. Tady v tom jsou zvířátka z Grindelwaldových zločinů, což jsou zvířata. A tohle to jsou zvířata z Harry Potter. A mám jich tady celkem 6. Jumbo Eevee. Jumbo Eevee. Jumbo Eevee. Tak mám tady perfektní dárek od Toma, ale nejdřív ukážu vám, co to je. Než se na to podívám jako první. Nedívám se. Už to vidíte. Můžu se taky podívat? Můžeš. Co to je? Je to něco, co jsem si hrozně moc přála v Disneylandu. 10 let. A kolik let? 15? Co? Ne, nic, odevírej. To je nejspeciálnější Harry Potter Lego, který zatím kdy vyrobili. No možná kromě té příční ulice, ale tohle je tak mega mega. Protože tam je hrozně moc věcí, včetně zlatonka. Čokoládový žabky. 3010 kousků. No já si myslím, že to a máš. Mám to tak na rok. 18 plus. Těsně. To je velká figurka. To váže, jo? Ty kráso, tak to je hustý. Ty tak ten je hustý. Hrnej. Já bych si spořídil muzeum. Na baterky a svítí to. Fakt? Jej. Jdem. Ahoj. Dostala jsem krásný dárek. Můj vysněný dětský dárek.